Jak se těšíte vlastně na první utkání baráže? Určitě se těšíme všichni, jak trenéři, vedoucí mužstva, hráči. Je to prostě úplně něco jiného. Tak co, jaká je nálada? Výborná. Výborná. No, aby jsme tam dojeli, to bude dobře a už se těšíme na utkání. Ta nálada je super bojová, takže doufám, že jdeme vyhrát. No. Nevím, co bych tomu řekl. Jedeme do toho naplno a snad to vyjde a přivezeme si první 3 body. No. Nějaká je nálada, jsem je neviděl ještě. Jo, tak tady říká vedoucí, že je nálada bojová a dobrá. A jak se těšíte? Já, no tak určitě. Kluci jsou odhodlaní dneska uhrát výborný výsledek. Máme svého šoféra, se teďka dívám. Ten udělal perfektní cestu, přijedeme, uvidíme, zvítězíme a přijedeme zpátky. Tam byla ta havárka mezi Ostravou a Olomoucí, ale už je to asi pryč. Doufejme. Já myslím, že se všichni těšíme, máme pro časy, je to jakoby další nová soutěž a určitě všichni jsou nahecovaní a natěšení na to, co nás čeká. A myslím si, že si jdeme pro výhru. Tip? Jak jsem už řekl, myslím, že tam vyhrajeme a snad se to splní. A se podaří. Děkuji moc. A ještě někde, a sedma tuto liga ani není.